Takže čau, já jsem Denny, vítám vás u nového videa a dneska tam mám takový menší reakční video. A sice Mike nedávno vydal svůj prank na Freescoota, u kterého jsem byl takzvaně přítomen, celý jsem to sledoval a pomohl mu to i zlehka připravit. Každopádně jsem si řekl, že by bylo vtipný, kdybych k tomu dodal nějaký svůj komentář a pověděl vám pár věcí, které se staly takzvaně za kulisama. Abyste prostě byli uvedený toho obrazu a my už se tady za chvilku jdeme pustit to video. Možná jste ten prank už viděli, ale já bych vás chtěl zasvětit. Proč vlastně Freescoot spal v posteli, nebo proč byl takovej zvadlej? Bylo to vlastně tím, že celou noc prokalil někde v centru a vlastně přišel domů a zjistil, že za 2 hodiny vstává do autoškoly, že píše písemný testy, na který se ještě jaksi naučil. Takže se prostě rozhodl se na to podívat poslední 2 hodiny, nespat celou noc, učit se a totálně nachcenej jít do autoškoly a pokusit se napsat ty testy na jedničku. Což se mu tam nakonec nějak povedlo. Gratuluju Freescoote, písemný testy má za sebou z autoškoly, kterou už dělá asi půl roku. Ještě mu tam zbývají jízdy, takže to budu taky zvědavý a pak už bude řídit. Nevím sice co, ale bude mít legální řidičák na skúter, takže s tím bude moc drandit celou noc a celý den. Akorát ho ještě zprovoznit. To je jediný problém, který tomu brání. Tak si představte tu situaci. Přijde domů, božralej, nachcanej, nasranej, že celou noc nespal, jde si lehnout. A po celou dobu, co spal, mu pořád volal nějaký lidi. Dvakrát asi Mike, pak dáme jídlo, pak tam bylo, myslím, že dáme rohlík, nebo něco takového, prostě nějaký služby, kdy donáší jídlo. Pak to bylo 2x pošta, přišel mu balíček a v neposlední řadě to byla sousedka, která od něj chtěla máslo, který tam neměl, ale probudilo. Celý tohle musíte sečíst a pochopíte, proč Freescoot spal a proč byl tak nasraný. Tak, teď přišel Mike. A nás napadlo, nebo já nevím, či to byl nápad, každopádně tady za mnou prostě byla dýmovnice. Někde jsem ji tam vyštrachal a nás nenapadlo nic lepšího, než to hodit Skutovi do pokoje, protože na netu jsem ještě neviděl ani jeden prank, kdyby to někdo někomu hodil. Dobře, asi nějaký pranky budou, každopádně tady doma jsem to ještě neviděl. Tak už jsme u toho videa, který chceme pustit a užijte si to, jdeme to pokomentovat. Dobrý večer, přátelé, dobré ráno, Jakube. Přesně tak. Právě teď jdeme zbudit Freescoota, který přišel v 7 ráno domů. Božralej. Lidi, můžete si představit, že někdo v autoškole píše testy božralej? Vy to ty odpovědi musíte zaškrtávat jak magor, prostě třeba můžete zaškrtnout jednu odpověď a zaškrtnete všechno, protože jste opilí, takže nevím, jak to udělal, ale je zvláštní, že ten učitel si ničeho nevšim, protože já už jsem většinou být učitel a všimnout si, představte si skupinku 20 lidí a jeden z toho je nachcenej, tak ten většinou vyčnívá z toho davu, řve tam a dělá píčoviny u počítače. Ale rovnou na testy do autoškoly, který udělal. Udělal. Ale my to s ním oslavíme, máme tady nějaký menší překvapení, kámo, a ten prank v životě nezapomněl. Takže mám tady dýmovnici, kámo, ještě ze Silvestra mi zbyla. A původně jsem s tou dýmovnicí chtěl dělat jiný věci. Chtěl jsem natočit nějaký peckový video nebo nějaký intro, vlastně jak jsem chtěl dělat ty motovlogy, tak potřebuju peckový intro a na to sloužila tahle dýmovnice. A už ji nemám, takže musím jít sehnat novou. Jediný, co si pamatuju, je, že jsme to odpalovali před Silvestrem a ten čout byl neuvěřitelný. Ten byl takový dým, že i sousedi se na nás stěžovali, takže to on se odpálí doma. Neskoušejte to v žádném případě. A jako je to hodně slušný. To je moje rozkouření pysky. Tak svině, že jo? A my právě musíme zahrát trochu hasiče a máme tady takovou speciální trumpetu, kterou já jsem vytrubal přes sousedy, víš co? Lidi, ta trumpeta, co je v tom videu? Já nevím, kde jsem ji koupil, já jenom vím, že jsem tady občas troubil, když tam třeba někdo kouřil před oknem a vadilo mi to a ten člověk se hodně rychle vzdál někam jinam a nebo když jsme třeba odpalovali některý petardy, tak jsme si to vzali s sebou, aby lidi byli varovaní, kdyby něco bouchlo, ale tohle to pouštět doma, ještě jich někdo spí, jo. Není to dobrý nápad. Nebo to bude vadit, by mohl bylo, když mu kýbl z vodu a poleju ho tam tak skurvíme zajít, ne? Ne, kámo, můžeš. Jo? Pojďte se na to. Jak tam Majkovi přijel ten nápad, že ho poleje kýblem vody a já jsem v pohodě se mu to schválil, v pohodě, kdyby ta zeď byla zelená potom. V pohodě, byli to na něj, je to pro efekt. Jak víte, jsem to maximálně nadšený. Jo, jo. Tak máš kýbl? Mám, kámo. Takový kýbl s vodou, vole. Takže by to polevu. Se studenou nebo teplou? No, studenou. Tohle tam hodíme, hele, hodíme tohle na zem, necháme to rozkouřit chvilku, nebudeme ho hudit. A tam začnu houkat, vole, třeba tě hoří a polevu tam na nuletu. Všimněte si toho pyromana Mike, jak to měl všechno promyšlený a vlastně jako menší scénář v hlavě. A přesně tak, jak to říkal, přesně to se stalo, takže nebylo co vytknout. A nebo houkat, vole, tak ty budeš houkat, vole, protože já budu mít ten kýbl, že jo? OK, kápi, no, tak já bych moc, vole. Ne. Kápi, ale se ten kluk ani nezaslouží, jo. Dobře, lidi, my to dám připravit a sledujte to, já myslím, že ten kluk se posere, ty vole. Hele, dáme, když tak to Honzovi, aby to točilo zvedle, jsem to chvíli, že jo? Jo, jo, dobro, dobro, bude točilo, kámo. Píše to rek. Do
Tady se právě dohadujeme o té dýmovnici. Já říkám, kdyby náhodou to nefungovalo, musíš utrhnout prostě ten provázek. A přesně to se stalo, protože už mám pár zkušeností, nebo vlastně všechny dýmovnice, které jsem odpálil, tak vždycky se to urvalo a nic. Takže uvidíte sami, co se stane. Tak musíme se zavřít. OK. Jak já mám lidi, ještě si toho Mike všimnul, že tam je šroubovák v tom kýbli. Představ si, že na něj chrstne tu vodu, vyletí tam na něj šroubovák. To nemusí dopadnout dobře. Já mám pocit, že ten šroubovák tam byl kvůli tomu, že jsme tam něco utahovali na sprše, protože tam teče voda všude možně, nejenom z té sprchy, možná i ze zdi. Takže proto tam byl ten šroubovák, ale naštěstí jsme si toho všimli včas a neletělo to na skutek. Kde to zabilo toho kluka? Tady je ta skurvená koupelna, kde vole, jsem byl, vole, altar. Přesně, kámo, nemůžu po něm házet šroubovák. Tak já to tady trochu napustím, ty vole. To je dobrý poznatek, ty vole, přece po něm nemůžem házet šroubovák. OK. Tak on přišlo to dilema, jakou vodu tam pustíme? Studenou, abyste lek, nebo teplou, aby se pochcal? Takže my jsme vzali takovou středně vlažnou, aby se to vlastně stalo všechno dohromady. Protože já nevím, říká se, že vlastně když dáte ruku, když člověk spí a dáte mu prostě ruku do horký vody, takže se pochčije. Nezkoušel jsem to, ani to zkusit nechci. Lidi, ten meč, všimněte si toho meče na zdi. Tohle to je Andyho konstrukce, když vlastně dělal jako ten prank, kdy mi zabalil všechny věci do vánočního papíru, tak vzniknul i tenhle ten meč stylový, já jsem to tam musel pověsit, protože to je taková pomátka. A Mike ještě napadlo ho sešvihat tím mečem, když se ten kluk probudí. Takže já nevím, přesně si kombinaci. Troubení, kous, meč a ještě kýbl vody. Mikeovýho výrazu, to je takový ten výraz, kdy jste si všimli, že ta dýmovnice nefunguje, že jste to urvali bez toho, aby se to odpálilo. Že to naprosto dostalo. A jo, nakonec jsme to teda pořešili a podíváme se na to. Když se pojádáte na ten plamen, tohle jsem fakt nečekal, myslím, že to začne jenom koutit, až se pojádáte, z toho šly jiskry, oheň a už to nešlo zastavit. Prostě museli jste to tam odhodit, je jedno, co by se stalo. Ty krásy. Pojďte se na to, to bylo tak zamlžený, že ta kamera sama nevěděla, co má zaostřit, jestli na ten kous, nebo na skuta, nebo na tu zeď. Kubo, hoří! Všimněte si, jak běhne do pokoje a začne ho mlátit tím mečem po hlavě. A ten kluk vůbec nevíc se děje. Když se pojďte kouš všude, týpek tam spí prostě jak zabalená žížala Mike s kýblem a s mečem. Pojďte se na skutu výraz. Jak ten výraz, děláš si ze mě prdel? Kámo, nebudu polejvat. Mike. Kámo, to je smrad. Kámo, to je moc, vole. To nejhorší na tom bylo, že ten kous fakt dost šípal v očích. Ale ještě jedný věci jsem si všiml, kterou tady nesmím nezmínit. Lidi, vidíte to, co já? Pojďte se na tu postel, pojďte se na frýsku tou postel. Zdá se mi to, nebo je rozlámaná a slepená izolepou. To ne, lidi. Ta postele vážně rozlámaná. Já se ani nedivím, já myslím, že se stalo ten den, kdy měl v posteli asi tři holky a prostě takový zatížení to nevydrží, ta postel dělá třeba do 100 kilo, a když tam fakt leží prostě tři holky a ještě se tam rozjíždí nějaká akce, tak asi je logický, že ta postel se musí lepit izolepou. No, tak to strana.
To je takový bonus k tomu mýmu pranku, aby si vymyslel něco. Tím polštářem, jak to tam začíná vířit tím polštářem, a vlastně ten kouč vůbec nemá žádný efekt a pořád to na něj jede. Když se pojádáte, tak ten kouč je přímo namířený na něj a tam už nepomůže ani průva. A on to pořád jede, vole. Kam to už hodně, vole, sousedů, vole, někam, vole. Tady už Mike uznal, že to trochu moc, vzal tu dýmovnici a hodil to někam k sousedům. Což nevím, jestli byl nejchytřejší tak, ale doteď nezvonili, takže věřím tomu, že jo. Ty tam není ani vidět, když je tam prostě úplný šedo. A on si jde v klidu lehnout, ten kluk má totálně v píči a jde si lehnout. Se ráno vidět, ty píčo, hey, tam, na to co do píče, jak nejsem vidět. Kam nebyla jak kokot. Na zemi, vole, to pojď. Ještě... Myslím, že tenhle ten kouč by nahradil všechny Spielbergovy efekty ve filmech, kde se použil nějaký kouč nebo dým, protože se podívejte, tam není vidět ani na metr. Ta kamera měla problém to nějak natočit. A ten kluk je v klidu, on se tam prostě leží a neřeší. Ještě jsme tě chtěli polit vodu, ty zmrde. Kámo, stávej. Ty píčo, tam to kámo, ale si kráva, jsem úplně kouřený z toho. Kámo, tak to je nejvíc. Jakubovo nejhorší vstávání. No, Kubo, takže vole, musíš vymyslet takový prank, aby jsme ho pořili dva prankě najednou. Tohle je takový bonus, ty píčo, ale... Kámo, to je předaný. Nic, já jdu vedle. Podívejte se na ten Scootoo Fias. Ten klub totálně neřeší, prostě moje na telefonu, pošle si tam vojáky v divokých kmenech, vylepší si tam hlavní budovu. Ale prostě neřeší ten kouč, on se tam v klidu hraje svoje kmeny, ty vole, svojí 500 bodů vesnici a neřeší. Pojďte na to, ty vole. Jo, výraz je stejně vyčilený, jak ten televizní ovladač vedle něj. Ten taky totálně neřeší, on tam leží a čeká, až zapne televizi. Doufám, že se ti nejchá dobře. Dobrá noc. Já jsem vůbec chtěl řešit Proč jsme ho budili? Hej, přišla moje otázka, proč jsme ho vlastně budili? Protože já jsem myslel, že Mike s ním chce něco pořešit nebo natočit. A pak mi došlo, že vlastně nic asi nepotřebovali, že jsme začali natáčet asi jen tak, že jsme ho zbudili zbytečně. Je tak, ne? Aby se nenudil, víš co? Je krásný den, vole, venku sněží, tak přesně frajer nebude spát, ne? Do píči, co si u sebe jako myslíš, smrt? Kam ta dýmovnice se rozjela kolme do jistého. To ano, ty píčo. No. Ale byl nějaký až moc klidu, víš co? My vám děkujeme, podívejte se na oba naše kanály, tohle je TV Twix. Já jsem Mike Pán, takový ten cigán z YouTube. Kámo, pan Mlha. Pan Mlha, Freescoot. Lidi, všichni do komentářů, hashtag pan Mlha, ať to Freescoot vidí. Lidi, zaspamujte ty komentáře, co to jde. Nový hashtag pan Mlha. Mike je snad jediný youtuber, který mu se podařil udělat na Freescoota dva pranky v jedné řadě. Ani by Freescoot stihnul jakoby zareagovat nebo udělat něco naspátek. Nejdřív mu tam hodí Viagru do pítí. Týpek tam prostě v Frýsku, tam byla se Stojanem v Tesku, všichni se mu tam smějou, nějaká bába v metru nejí křičila, že je úchyl a do toho ještě tohle z toho, kdy vlastně se tekonce ani nevyspal. Celý tohle se natáčelo zhruba před hodinou, takže ten smrad týmovnice je neuvěřitelný, rozletej po celém pokoji, po celém bytě, takže nějak to budu muset pořešit, mám tady své voňavky, takže to jdu vyvonit, protože tohle, já nevím, jak ani jsem budu spát. Pojďte se na to, Tak. Jo, mimochodem, kdybyste ještě nevěděli, my máme i vlastní voňavky T-Twix. Check that fucking shit out. Pojďte se na to, máme dámskou, pánskou. Nezapomeňte se podívat do popisu videa, kde jsou odkazy na ty voňavky, kde můžete koupit na Snapex, jako naše náramky, které jsou momentálně vyprodaný. Každopádně tam je Michaelovo video, kde vidíte celý ten prank. My se snad uvidíme příštího, mějte se hezky a zatím čau.